připouštím, že na tom něco je. Žena mi říká, že bych si nárokoval, že teď já jsem přece pracoval pro UNICEF. Ano, že ano. Jel jsem do Afriky pomáhat a tak dále, tak já si nezasloužím takovýhle osud, to ironizuju záměrně, že já si to upřímně řečeno myslím, no. Ale víte, to jste mě připomněl mýho otce, který měl takový kolegu spoluvězně na apelu v Osvětimi a on se vedle modlil a otec se optal, proč se modlíš, on říkal, abych se odsud chtěl dostat. A otec říkal, já taky, a on říká, no ale já mám v Kalifornii brusírnu diamantů, víš. Čili měl pocit, že on by se měl dostat spíš, jako. Bylo spíš kam se vrátit, no tak... No ale tak uznejte, že když sčítáme ty zásluhy pozemský, takže brusírna diamantů a jaksi dobrovolné příspěvky pro Sierra Leone a práce pro UNICEF jsou trošku jiný kategorie, že? A říkají všichni, kdyby měl malinko mín energie a že si tak hnusně všechno pamatuje... Ale z protivnosti bych se vyrovnal s vlastní, myslím, bych se smířil, no. No ale tak druhá pravda je, já jsem někde četl titulek, já nevím, jestli byl váš, nebo jste to řekl, mám žiju po životě, nebo... To je název té knížky, co vyšla. No tak to mně přišlo takový, proč hned tak černě, že jo? No tak popsal bych vám to, ale má to být zábavný pořad, tak to nebudu dělat. No, znáte to. Ono, když v nevhodný okamžik říkáte něco smutného, může to být strašná sranda. To se taky stává, nechtěl bych to teda od vás, ale že si myslím, že si to sám tak definujete a přijde mně to trošku škoda, protože, jak říkám, dlouho jste nevypadal tak dobře jako teď. Tak mě to samozřejmě těší. Teď máte film, už píšete. Hele, nerouhejte se tímhletím uražením. Víte, co lidí by za to dalo? A co by za to obejít vývegem? A to já klidně přiznám, že jsem spovykanej, prostě zhejčkanej pacient, jo, to jsem všem. No tak byl teďka, už toho nechte, ale. Já jsem byl teďka v Čerčanech v hospicu na čtení, že jo, a tam vidíte jiný osudy a tak dále. Tak já si to všechno uvědomuji, ale jak to má prostě si to člověk jako vnutit, že jo, aby se prostě probudil jako optimista ráno. No tohle toho kňučivýho Michala si zakažte, jenom toho rozjuchanýho. To jde. Alkohol mi zakázali, takže. Zakázali neznamená, že to budete tak striktně dodržovat, že jo? Když je největší krize, no tak pokud vám to pomůže, v malém množství to může být lék, ne? Budu vás citovat i doma. No vy užíváte nějaký léky? 12 prášků denně beru. 12. No neumím je ani vyjmenovat, ale... No a tak to je teď a to bude ubejvat, ne? Tvrdili, že mi jeden uberou za rok. Ale vy o sobě mluvím, oni tvrdili, říkali, že mě dají tamhle, jako mě tam chybí, víte ten váš aktivní přístup, oni říkali, že mi uberou, ty mě léčili, tam mi dělala kroužky, jako vy tam působíte tak pasivně v tom, přece vy musíte to vzít do svých rukou. No, tak když nejste ale kardiochirurg, že jo, tak se to těžko bere do vlastních rukou. To už máme, to máte opravený a parádně, ne? Psychiatr, Parádně opravený, ne? Tak zatím dobrý, no. No ne, to je 10%. Tak já vím, že bych měl být vděčný a že se rouhám, když si stěžuju, no, ale... A nemůžete si pomoct. Je to taky jako nutkání. A nechcete si teda to tady užít, že jste si zastěžoval, až bychom štkali? Jako pořádně si zastěžoval, to taky někdy může pomoct. Jako řekněte, co už vás opravdu, ale opravdu tak štve, že už to máte dost. Domácí práce. Třeba. Domácí práce. Pozor, to ve vašem případě může být i domácí násilí. Jako nutit do domácích prací, že jo? A kdo vás nutí do domácích prací? Pani? Pani, děti dokonce. Děti mi říkají vyluxuj. Oni vám říkají vyluxuj? To je ale prasárna. Tak to se, a to bych byl skleslej taky. A vyluxujete? No, vyluxuj, no. Sám s prachem takhle. No dál, tohle to chápu, proto mám pochopení. Co ještě vás mučí? Ne, opravdu, já jsem byl vždycky seriózní a takový jako zodpovědný a teď mě strašně trápí a tím se využívám vašeho pořadu k omluvě všeobecné. Já se omluvám všem, kterým jsem něco slíbil a zapomněl jsem na to, protože mám raní prostě hrůzný výjevy, že já se zbudím a zjistím, že jsem někomu něco slíbil a nedodržel to, jo.
No. Jenom protože jsem se prostě nepodíval včas do toho diáře, nebo jsem si to blbě napsal v tramvaji, když mi telefonoval, tak jsem si to zapsal na kus papírku a pak jsem to ztratil. Jo. Takže já dělám to, co jsem vždycky nenáviděl, že nepřijdu na schůzku, nesplním nějaký úkol a tak dále. Jo. Takže všichni mi to odpuste, nedělám to schválně. No tak to je ale drobnost. A nevím, proč byste za to měl platit tak strašně, jako že musíte dělat domácí práce. Doufám, že se žena dívá. No, kdyby se nedívala, tak jí to dáme na CDčku a pošlem. Jo, cinkněte a my jí to doručíme. Můžeme tam přijít celá komise. Můžeme založit výbor na návrat Michala Vývega do normálního života, který hlavně se bude starat o to, aby vám nedávali domácí práce. A ono tam ještě něco bude, že jo? Ještě tam něco je, vidím, že se tak chvějete. No, je toho víc, ale... No, co tam ještě je? Pojďte s tím ven, ať je to venku. To říkám, ale u psychoanalytika, ale ne v televizním pořadu. Tyhle věci. Ne, ale myslel jsem, co souvisí s tím domácím týráním nějakým. Jako ne. Jsou ty domácí práce hnusní. To byla opravdu metafora, jestli někdo někoho týrá, tak je to já svou ženu svým pacientstvím už rok a půl, že jo, protože jsem se změnil v pacienta, že jo, chodím v teplákách doma a vypočítávám jí prášky, jaký beru. A proč si nevezmete jiný kalhoty než tepláky? To je nějaká zvláštní taková proměna. A prostě, tak jděte spát v džínách. A ráno se nemusíte převlíkat. Začněte na to chodit jinak. Jděte spát v džínách. A v triku a ráno stanete jako sporták. A přísám Bůh, že to zkusím dneska. No. Pak vám to zavolám. No a kdybyste chytil luxování navíc, tak se omlouvám. Ježiš, to má výbornou historku, to mi teda, jestli můžu, můj kamarád vyprávěl, že jednou měl takový splín a na koncertě vyzval svoje posluchače, jestli by mu nemohli přinést jako frťany a kolik jich přinese, že jich tolik vypije. Tak když už to byl devátej, tak už prý jenom ležel a pak se zvedl a začal rozdávat peníze těm divákům, že si zaslouží, aby platil on jim a ne on jemu za ten koncert. No, a tak... pak jim dal kytaru a už. A pak už nevěděl. Už nevěděl. No, no tak to jsou takový český zpěvácký historky, tak, ale vy jste si to teda připravila jako součást těch svých koncertů. Tak přesně. A no a pak mě zaujalo, vy budete tak hodná, taky nám tady zaspíváte, že jo? Ale vy budete zpívat tu písničku Až budu stará žena, nebo jak se to jmenuje? Ano. No to mě taky zaujalo, proč zpíváte Až budu stará žena? Tak já jsem napsala takovou skladbu jako odpověď Jarkovi Nohavicovi, jestli znáte Starý muž. Aha. Tak co bych chtěla být já, až budu starou ženou? Aha. A co se budu taková specifická babička. Jo, a vlastně o tom je teda ta písnička. O tom je ta písnička, já tak jako bych chtěla mít třeba Porsche. To je hezký stáří. No. Takový a... Porsche stáří. Já jsem na tenhle videoklip natáčela, teda na tuhle písničku natáčela videoklip s aktivníma seniorama, abych našim neaktivním seniorům, před celkem máme 3 miliony seniorů u nás. Tak vy to nějak sledujete podrobně? Sleduju, no. No. A proč vás to tak zajímá? Protože mám strašně aktivní babičku s dědečkem a přišlo mi, že jsou hrozně šťastný. A potkala jsem několik spoustu neaktivních, smutných seniorů. Říkala jsem si, jak je motivovat. Pozor, to je smutný junior. To je unika. To je nejsmutnější junior. Že? To je smutný junior, to je nová kategorie. Je tak, takže byste se k tomu takhle dostala, no tak to je docela hezky. Ale já tam mám skokany padákem, 70-letý skokan padákem, 90-letý volejbalisty. Mám tam, jo opravdu, mám tam závodníka, který jezdí autocross. Teď je to, jestli ví, co dělá. On někdy jezdí autocross a neví to, rozumíte? Na to pozor. Jste vyhrál, jo a co? Jsou lidi tak aktivní, že jako musí se dávat pozor, aby pořád věděli, co přesně dělají, ale od vás je to každopádně hezký, čili vlastně tohle, ta vaše písnička, to můžeme brát jako takový pozitivní poselství, aby jsme se měli na co těšit ve stáří. Přesně tak. A mám tam dokonce paní, která v 95. vyhrála paměťovou olympiádu a zapamatovala si 100 místní... Stomístní Rudolfovo číslo, ale to je právě, ona mi to vysvětovala, že měla špatnou paměť a že fakt jí začala cvičit a začalo to fungovat. Kdo to číslo? Stomístní Rudolfovo číslo, nebo... No, kdo ho po ní kontroloval? Pardon? Jste moc nabitej už, jako. Přiskáčem do řeči tady.
No ne, kdo to číslo zkontroloval, jestli ho říká správně. Asi na té olympiádě jiní seniori. Jo. Tak, to si umím přece. Máš to dobře, Andulko. To jo. To si umím představit. Ne, tak to je od vás hezký a takový nezvyklý, že se tak o to zajímáte. A na druhou stranu je to určitě dobrá zpráva v tom, že i vy, jak vidno, nám pomůžete k tomu, aby jsme se měli na co těšit, pokud jde o stáří, že jo? A máte nějaký problém? Nemá, ale myslí si, že má. Aha. On nemá právě. On je úplně na hypnozu, jak dělaný. Mm. No ne, já myslel, že by se to dalo tak zkusit. Vy myslíte, že to nejde? Určitě se to dá, ale vravím, že při takýchto situacích lepší by to bylo jeden na jedného, že je to v místnosti, kde se vy uvolní. Oni ale tyhle hypnotizéři často hypnotizují i publikum, někoho z publika. No to ano, ale oni hypnotizují hlavně těch, kteří chcou. No chce. A základ je chce, že musí chceť on. Například to máte jako keď žena pošle muža, že on chce s něčím prestať. To tiež úplně nefunguje. Nebo chce, ale neví to. Znáte to? To máte takový případy, ne? Prosím vás, tyhle ty partnerské věci, to by mě taky zajímalo, že přijde jeden z té dvojice, že ho poslal ten druhý k vám s něčím? Byly také situace, ale to nemá smysl, protože pokud člověk sám nechce, no, tak to nemá smysl vůbec něco robiť. A třeba, že přišel i pár k vám, jako oba dva? Ne. To nejde? Ne. A ono by to asi nešlo, ne? Tak stačí, když ten jeden dojde. No ne, ale že kdyby přišli dva, jako bzučet na dvě strany. A děláte vy na takový tou rukou, jak se to dělá? Ne. Ne? Ne. Vy jenom mluvíte? No, jen rečou. A zkuste na mě trošku tak mluvit, jako schválně. Ne, jenom tak, jako cvičně. Ale tak můžeme spravit také malé cvičení, aspoň, abyste něco... S Michalem, ale. Ale s vámi. A potom aj s publikom, jakože... Já budu hrát Tomovka potom. Ale tak můžete se mnou, no. A tak je to len vlastně také malé cvičení, které ukazuje, jako, že myšlenka ovládá ľudské tělo. Ano, dobře. Takže tak. Môže, prípadne môže aj publikum teda. A takže budete robiť to... publikum? No všetci, ktorí sú to v publiku, si to môžu zažiť na vlastnej koži. Jo, takhle, môžu udělat to cvičení. Aha. Vy môžete to malé cvičenie na ukážku. No, Michale, vycvičte, prosím vás. Tak. A chcete ďalší nejaký test? No, takovýhle ty... Tohle bylo dobrý, já se musím zapamatovat. A to předtím, jak jsme dělali, bylo nějak důležitý, ne? To byla jenom taková šarlatánská hříčka. No jasné. Jo, no. Stačí udělat takhle doma, ne? A k čemu vám to vyjde doma? Se budete nudit? Že tak no, že řeknu ženě, udělám ti hypnózu. Ona řekne, si se zbláží, řeknu, ne, tak se podívej, dej si takhle prsty. To, co děláte vy se mnou, udělám doma, budu za machra. Ale to může použít doma lepší frázu, to byla vo filme, zavři oči brouku. Jo, takhle. No to možná u vás doma, no. Tak, co ještě tam máme takový? Takže chceme nějaký další, chceme další test, hej? Tohle bylo dobrý, no. Dobré, takže teraz to už něco bude zatvorenými očami, zvládnete, hej? Jestli umím zavřít oči? No. Leta jsem tak spával. Zkusme počas dňa. Takže můžete zavřít oči. No počkejte, a co mi budete dělat? No řekl, zavřete oči, já vám povím. No, řekněte mi zhruba, co budete dělat. Dobre, tak to dajte ruky pred seba. No, no. Tak dajte ruky tam. No. Takto. A zavrite oči. No. Nehambíte sa. Má všichni zavřený oči? Hej. No. A teraz chcem, aby ste si niečo predstavili. Netreba podvádzať, treba si to predstaviť. A teraz si predstavte, že to je pravej ruky, keď ste boli na bowlingu, proste, že dostávate bowlingovú gulu, že... Bowlingovú gulu? Mm-hmm. Predstavte si v ruke bowlingovú gulu. Bowlingovú gulu? No. Abo ťažký predmet. Tak debilní, ako bych měl bowlingovou kouli. A tak čo si predstavíte niečo ťažké? Nevím, ale preč bowlingovou kouli? No to je ťažká v ruke. Som měl asi dvakrát v životě v ruce. A teraz, keď sa pozriete, tá ruka začína byť práva stále ťažšia a ťažšia. Alebo pre niekoho kuchárskú knihu. Alebo čo máte niečo ťažké? Čo si viete predstaviť? Jako v tý ruce? No. Aby to bolo ťažký? No. Osud. No a tak co teďko mám dělat? No, tak to je taky nezábavné cvičení tohle. A nespolupracujete? Já spolu, já si představu bowlingovou kouli, no. Mě nudí bowling hrozně totiž. A vlastně bolej ruce. Jiné, tak si představte, že ta ruka prostě máte tam kuchařskou knihu, alebo no, kuchařskou knihu osud. Jsem neměl v ruce ještě. A vy si myslitel, hej, tam ťažko nie. Než jsem myslitel, ale jako bowlingová koule je opravdu jako divná. A vy byste měl vidět něco těžkého, když jste hypnoterapeut, tak to máte nabídku jenom bowlingovou kouli, jo? Většinou, hej. Co? Většinou bowlingovou kouli.
No a to nemáte jinou alternativu pro lidi, co nesnášejí bowling? Čítáte knihu ťažkou? No čítáte knihu v jedné ruce asi ne, ne. Přece nebudu mít knihu v jedné ruce. Mohl bych mít ženu na té ruce. Jako. Například. No. No a co se takže děje? Může být žena, hej? Žena, no. Jakože mi žena sedí na rukou. No. A já jako tou levou uhnu, takže ji máme jenom napravit. No a tak zkusím si to představit. Bez já si to představu. Třeba nožkama je šťastná. Já mám taky radost. No. No ještě ta představa není dobrá, protože kdyby ta žena si představila, jak sedí v té ruce, tak ta ruka by se stala stále těžší, alebo přece jen něco váží. A to, co platí pro bowlingovou kouli, neplatí pro ženu, hele. No ne, tak to je nekonečný. No já měl furt stejně, že jo? No. No. Ale on taky. Lebo jsem hovoril na vás. A ten má dvě bowlingové koule určitě. A vy necvičíte? Já už jsem zjistila, že jsem hypnabilní velmi, já to měla takhle. Jo, a s bowlingovou koulí, jo. No tak tohle nebylo tak dobrý jako to první. A pro každého něco jiného. No, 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 a co ještě takového zajímavého? Michale, jak se cítíte, lepší? No, uznávám, že to bylo těžší, ta pravá, no. Jo. Dalo to břinu udržet, no. Jo. Tak to vám nejde potom. Hele. A nebo začne psát o tom nepíšícím tématu. A vy jste hypnobilní, jste říkala, jo? Já jsem hypnobilní, no, velmi. Jo. Ano. Tak to a tak já sama, já jsem to studovala, takže jakoby vím. Vy jste to studovala, čili ta to chce. Já to hlavně znám, takže pro mě tak. A nechtěli byste se projet navzájem? Jakože byste se zhypnotizovali kdo z koho? To je jako hypnoanalýza, hypnoza není úplně ta stejná. No to nemyslím, ale že byste si malinko to udělali teďko to cvičení, aby jsme s Michalem vám to odpískali. Chcete něco vidět? Jo, samozřejmě. Tak jo. Mám si přesednout. Tak zase za teraz zpět. Tak mám taky? Ne, ne, vy už ostaňte, kde jste. No, dobrý večer, Michale, už jste tady zase. A zatím vás Kraus, pan Kraus může přesvědčit jen zpět na tu hypnózu. Věnujte se. Olze, nechcete si sednout proti ní? Ne. Ne. Proč to zapračuje? Já už vím, co mě čeká. No, sedníte tak se trochu více místříte ještě? No a já jsem neviděl ty ruky, takže ještě raz zkusíme, jak to funguje s těmi rukami. Já spravím teraz něco jiné, tak ruku dáte před seba. Asi tak 15 cm, 20. Ženy to zvyknou tak nějak úplně tu vzdálenost mať jinak. Takže zkusme těch 15-20, teraz můžete zavřít oči. A si predstavte, že magnet máte v tých rukách a tie ruky sa začnú za chvíľu k sebe spájať. A cítite, že tie magnety sa začnú k sebe spájať a priťahovať. A medzi tým, ako je vnímate, že tí ľudia sa na vás pozerajú, tak tie ruky sa vám spájajú stále viac. A s každým nádychom a výdychom sa tie ruky k sebe priťahujú bližšie a bližšie. Až keď sa dotknú, a to pre vás bude signál, že môžete spraviť hlboký nádych, hlboký výdych. A začať postupne relaxovať, a tie ruky sa stále spájajú a priťahujú. Ako keby boli nejaké gumičky omotané okolo tých rúk, alebo keby tie ruky boli vo zveráku, aké to nie je úplne príjemná predstava. A tie ruky sa stále spájajú. A s každým nádychom, s každým výdychom spájajú bližšie a bližšie, diváci netrpezlivo pozerajú. A tie prsty sa spájajú stále bližšie. A keď sa tie prsty spojia, spravíte hlboký nádych, hlboký výdych. Celé telo sa uvoľní. Môžete začať relaxovať. A za malú chvíľku by nechceli, aby ste otvorili oči, aby to nebolo také jednoduché. Môžete otvoriť oči. Tak ukážem takú, sa to volá tá rapidná indukcia, človek je veľmi rýchlo do hypnozy. A dajte ruku. A za malú chvíľu by nechceli, aby ste začali tlačiť len na tú ruku. Hej? Za malú chvíľu ešte nebudete aktívna. Veľmi najmä. To znamená, až keď ho poviem, na ňu začnete tlačiť. A keď ho začnete tlačiť, budete sa pozerať na mňa, chvíľu to vydržíte a začne sa mi z nejakého dôvodu zatvárať oči, až tie oči sa postupne zatvoria. Netlačte ešte, máte čas. Dobre, môžete začať. A keď vám poviem, a zase keď sa vám zavrú oči, to budete zase počúvať, čo vám budem hovoriť a pôjdete do veľmi príjemného stavu uvoľnenia. Také musí už boli a ten stav vlastne poznáte. Takže môžete začať tlačiť. Martine, my musíme do rána byť doma. A môžete tlačiť výraznejšie, silnejšie. A tie oči sa začnú postupne zatvárať a žmurkať, tlačiť silnejšie. A postupne môžete zatvoriť oči. Zatvorte oči.
a spí stále hlbšie, hlbšie do príjemného postavu pokoja. Uvoľnené s každým pohybom hlavy, s každým otočením hlavy, stále hlbšie. 5, 4, 3, 2, 1. No oveľa hlbšie. A za každým, ak na vás budem rozprávať, môžete počuť cvakanie tu fotoaparátu, ale každé to cvaknutie, každé jedno slovo bude na vás pôsobiť, aby ste išli stále hlbšie a hlbšie. A budete sa cítiť lepšie a lepšie, až za malú chvíľku zistíte, že niekde vnútri vo vás sa začne cítiť veľmi fajn a na tvári sa vám začne robiť úsmev. A začnete si spomínať na nejakú veľmi zábavnú historku, niečo úplne zábavné a vtipné. Niekde to vo vás je nejaká zábavná historka, niečo zábavné, zábavný príbeh alebo nejaký vtip. A za malú chvíľku zistíte, že z nejakého dôvodu tá scéna začne byť vtipnejšia, silnejšia a výraznejšia. A ten úsmev bude stále širší a širší. A za malú chvíľku budem rátať od 1 do 3, ako budem rátať od 1 do 3, s každým číslom ten úsmev bude širší a širší a zistíte, že ho nemôžete zastaviť. Čím vás budete skúšať, bude ťažšie. No tak, Martine, vy tomu říkáte hypnoza, ale myslím, že to dělá kde který chlap, akorát tomu tak neříká. Každý chlap by to nerobil inému chlapovi. No to ne, to je jasný. A koukal jsem, máte takový ty prudký pohyby s tou rukou, jste tam dělal. Že jste Olze vzal takhle ty ruce, jak jste s nima jako hodil, proč? Jako? Jsem hodil rukou? Ne, tak jste vzal ty její dvě ruce a teď jste s nima tak jako švihnul trošku. Je to jedna z fóriem, kde sa dôleží indukcie, spôsob, ak sa človek dostáva do hypnozy a to je nejaký malý šok, ktorý môže byť práve, napríklad práve tá myknutie ruku alebo proste niečo iné. Olgo, dobrý, ste prečištená malinko? No, tam je výhoda v tom, že som herečka, že herečky poslouchají, co režisér, mm-hmm. po prípade hypnotizér říká, takže jo. Ja som nechtěla samozrejme vypadať, že to nefunguje. Ne, si dělám negraci, no to funguje. Ne, to funguje. Prostě hypnoanalýza je čistě relaxační stav, kde na vás působí. Přijde, bo se nám tady z toho neudělal jakou přednášku, jako... To ne, my jsme chtěli vyléčit Michala, ten tady málem usnul u toho. A vy jste tady cvrlíkali pro nás, my jsme tady celkem jako prožili poměrně nudnou chvilku, bo jsme vás ani neviděli, že? A jenom jsme to slyšeli, tak. No a máte nějaký závažný případ, který se vám povedlo jako Martine vyřešit, že jste na to pyšnej? Tých bolo viacero. Jeden príklad bol napríklad, chodila pani, ktorá mala problém s odberom krvi, sa bála odberu krvi. Bála sa odberu krvi? Keď bola malá, odpadla a potom už vlastne ďalšie roky, vždy, keď išla na odber krvi, tak buď odpadla, ale teda bolo to, je to veľmi nepríjemné. Tak tu ste vyléčil, že... A ja používam slovo liečiť, pretože liečil lekár, ale skôr pomohol. Hej. No a čo ešte? Alebo chodila jedna mladá baba, ktorá mala taký problém, že ju, keď bola menšia, ju napadol jeden človek. Uh-huh. A začala sa bať ľudí, ktorí mali tmavú pleť. Aha. A takže dostávala až panický záchvat, proste bolo jej to veľmi nepríjemné. No a bolo jej odporúčené, aby nechodila na Stredný východ, aby nechodila do Severnej Afriky a podobných krajín, kde by ich mohla stretnúť. Áno. A dostala sa z toho a momentálne študuje v zahraničí a darí sa jej veľmi fajn. A čo, si niekto třeba bojí psa, tak vy mu taky pomôžete? No určite. Jo, a když ho pak pokouše pes, tak přijde k vám jako na reklamaci. Predtým alebo potom? No potom. Tak jsem se jich přestal bát a o jeden mi urval tadyhle prste. Jdu na reklamaci jako. No, tak potom mi přišel zase. Jo, takhle zase se léčit, až do dalšího pokousání by se jich nebál. A uplatňujete některý z těch triků třeba i na partnerku? No, já jsem vlastně volakedy, když jsem s tím začínal, jsem to trénoval na partnerce. Jo, vy jste to trénoval na partnerce. Jak dopadla? Dobré. Dobré? Líbilo se jí to? Tvrdila, že hej. Jo, a pak jste se rozešli. Až neskoro, ale ano. Dneska? Jo. To je zajímavé. A vy to děláte teda jenom jako koníčka? A robím to prostě něco navyše. Je to něco, čo mám baví, čemu se chcem věnovat, ale teda skoro o volnom čase. A jinak pracujete v obchodě, nebo jako obchod děláte? Robím obchod v jedné firme. Jo? A tam to nezneužíváte? Snažím sa nezneužívať. Co to je za druh výrobku? Je to IT firma. IT? Mm. Tam to nedobře zneužívat. Ale vy to neděláte. Snažím sa to nerobiť. No ale to chápu, no ale na druhou stranu, co jako byste tak léčil pořád, vypadáte úplně zdravě? To je optický klam, no. Já bych léčil paměť, pozornost. Ale paměť se zhoršuje přirozeně, to víte, ne? Takhle dramaticky to není přirozený. Jako ale vy si pamatujete, jakou jste měl paměť?
lepší. Ale znáte vzpomínkový optimismus? Když, já si pamatoval. Když sedím, odvedu děti na kroužek, na Smíchov, taneční kroužek a sedím 100 metrů od té budovy a mám v ruce papírek, kde je napsáno, odvedl jsem děti na kroužek, je to v té budově naproti a když ten papírek ztratím, tak tam zůstanou přes víkend děti, jo, takže prostě. No ale tak to se taky zlepšuje postupně, ne? Mnoho mých kamarádů jsou bytostní optimisté a snažím se to sdílet. Ne, ale já mám letošní rok nový auto, čtyřkolku, takže jsem musela projít novou rally školou. Jako, když to je jako na motorce, když chcete lepší motorku, tak se musíte znova školit. No. Tak jsem se proškolila a musela jsem odjet několik závodů menších, abych mohla jet Barom rally. No a já jsem koukal, že tam máte toho kopilota, že jo? Já teda takhle jsem ještě nejel rally, ale on vám říká, co vás čeká, že jo? Zatáčka. A teď se on říká levá, ostrá, nebo co a rychlost? Nebo levá co? Pět. On říká vzdálenost třeba 200 metrů. No. To si vlastně píšu já. My tam jedeme civilním autem, tím my si to jedete projet a vy mu diktujete. Přesně tak. Já mu řeknu 200 metrů a pak je pravá pět. Pravá pět, to znamená pravý úhel. Že ta zatáčka je do pravýho úhla. A proč pět? Protože to je 1 až 10. Desítka je vracák. Desítka je vracák. A jednička je úplně mírně ukázatáčka. Takže to vy mu tohle říkáte, on si to píše a pak když jedete, tak on vám to čte. Čili on kouká furt do toho chudák. Tak jako kontroluje, že ví, kde je. Kouká do toho. A to je zajímavé, ale že to jezdíte takhle s chlapíkem, že jo? Jo, měla jsem ženskou několik let, ale ta teď plánuje rodinu, takže jsem přesedlala na muže. Jo. A navíc při výměně kola je ten chlap přece jenom praktičtější. Že víc unese jako rychlejší. A to on musí měnit kolo, jo? Já mu pomáhám, ale on pomáhá. Ne? No a jak jste na to přišla, že vy jste chtěla jezdit rally, jako vás bavilo jezdit rychle, tak jste si řekla, že to zkusíte, nebo co? No za to může tatínek. Jo. Tak moji rodiče se totiž pořídili ještě malý sourozence. Aha. A když jsme byli teda malí, tak jsme jezdili na závody koukat na Bohemku, na Barunku. A když malej se vlastně dostal k nám do rodiny, tak s ním taťka začala jezdit autokros. Aha. Já jsem začala tak jako žárlit a říkala jsem si, tak když teď natáčím ten film o rally, takže bych začala jezdit o rally. Jo, tak takhle jste se k tomu dostala. Hmm. Tak já jsem z harmonické rodiny, proto nikdo rally nejezdí. Ale jsme jako nežárlili. Jo. Ale